Vítám vás u dalšího videa ze Smitu a budu hrát tentokrát zase normální arénu po nějaký době. Teď byly docela duely. Původně jsem chtěl natáčet duel, ale zrovna jsem nenašel nikoho, s kým jsem ještě netočil. Takže teďka hraju v party se Sortem a ještě VH007. Doufám, že si to přečte správně. No a budu hrát opět Teru. Protože za prvý dostala od minule, co jsem jí natáčel, trošku buff. A za druhý jsem se to za ní celkem naučil, nebo no, to v mém případě se nedá říct úplně přesně, ale jako přijde mi, že za ní hraju o něco líp než doteď a navíc se strašně baví, takže jo, je to docela fajn. A zkusím být trošku pozitivnější, protože poslední dobou ty videa byly jenom samý rage. Především Paladins, no a Star Warsy. Ty byli v klidu, no, do té doby, než mi dali ban, takže. No, ban, on to není ban, oni se mě snažili chránit před tím, že by mi to někdo hacknul, když to nikdo nehacknul, ale no. Prostě víte, co myslím, no. Jinak tím pádem se dostávám taky k tomu, že vlastně bych chtěl místo Paladins budu asi natáčet MOBA hry. Budu pokračovat v té sérii představování MOBA her. Dřív jsem to točil hlavně především jakoby chtěl jsem říct, že jsem to točil spíš takový ty zajímavější MOBA hry, ale rozhodl jsem se, že bych mohl natočit i takový ty méně zajímavý, nebo aspoň co pro mě nejsou, že jo? Třeba se ukáže, že jsou. Jednu mám teďka vyhlídnutou, takže ta přijde, nebo vyjde příští týden. No, asi tak. Jinak pokud to stihnete, tak teďka je vlastně giveaway na Alien War Ra. Takže si můžete, pokud jsou ještě nějaký klíče, no když jsem tam byl, já bylo jich asi něco přes 2000, takže třeba budete mít štěstí, že jo. Okej. Okay. Ajaj, tak Agni. Agni už nemohl. Ale já teďka chytnu Anubise. Já nechytnu, Heisel má Fatalis. Na fatalisty, vole, purifikaci. Sorry, já jsem úplně zmatený. No nicméně teda budou takhle představání MOBA her. Star Warsy, pokud mi vrátěj, tak bych vlastně po nějakým tom čase, až mi vrátěj, tak bych pokračoval. A pokud ne, tak bych si teda ještě do třetice založil vlastně další účet, ale už bych dohrál prostě jenom čistě prostě ty příběhy, hrál bych jenom klasový příběh, nic jiného, což asi pravděpodobně udělám tak jako tak, poněvadž, nevím, přijde mi to strašně dlouhý, vemte si, že mám nějakých skoro 60 epizod a nedokončil jsem ještě první kapitolu ze tří, jo, takže sice je fakt, že hraju dvě postavy, ale i tak prostě přijde mi to strašně dlouho. Bacha na toho Lokiho, jako no, ten tam docela straší nepříjemně. Jdeš za ním? Nejde za ním. Doufejme. Tak. Vlastně ten buff, co jsem říkal, tak ten spočívá v tom, že vlastně teďka se ty zdi vysouvají rychleji, a druhý buff byl, že vlastně basic ataky, když má vlastně nějaký ten, nějakou tu zeď, tudíž když má aktivovanou pasivku, tak dávají větší damage, ale nemyslím si, že je to nějak extra znát. Zvlášť když mám 0 power, no tak to není znát vlastně, ono to má asi nějaký scaling. Boom. Nic. A jako dobrý, no. A hodím ultimátku. Aj. To nevyšlo, no moc. Nevadí. Budu se snažit mít pozitivní náladu. Jak by Sor to doporučil. Poněvadž přece jenom jako
je to na prdnost. Když prostě se mi nedaří v Paladins, pak ještě přijdu v oba dva účty na Star Warsy. Člověka to naštve, no. Do toho ještě prudí brácha, no to jako... Možná se není až tak čemu divit, no. Dobrý, vypadá to, že asi přežili. Ještě mám již tak... V zásobě jako poslední záchranu mám meditaci, takže by neměl být problém. Ultnul pryč. Já ho nemíním pronásledovat někde. Tohle si vemu. Možná, jestli kde to je. Dobrý. Jestli to chtěla Jingwei, tak to sorry, ale mně se mana taky hodí. Jakožto Guardianovi asi ze všeho nejvíc, jo. Jo, damage by nebyl špatný na Ymira. Že to je takový tank, který spíš útočí prostě hnedka. Prostě načne ty nepřátelé a ostatní pak dodělají. Co pane sekerník? Nějaký problém? Na to, že jsem byl slepý, jsem to docela i trefil. Dobrý, Anubis defendí, to je paráda. Bum! No dobře, tak to šlo trošku vedle, ale... Radši ho teď vypadněte. Protože přece nechceme umřít, ne? Nikdo tady. Menší heal. No, bum. Trošku pozapomněl na to, že tam mám ještě to healící pole a že ho můžu vždycky schodit. Pokud mám teda načtenou jedničku. V opačném případě nemůžu, ne? Tak, tohle vemu. Nějaký magický protekce. Aj. Ano. Bum. Nic? OK. Nevadí. Kde pak se šašku jeden? Pěkně, pěkně. Movement speed? Pěkně, pěkně. Bum. Rúče, nefé. Ha, nečekal jsi, co? Jak tam stál, ty vole, za tou zdí? Paráda. To mě pobavilo. Nečekal, no, nečekal to. A bum. No, škoda. Nevadí. Ne, vždycky se povede trefit. Ale právě líbí se mi, jak prostě má tunu věcí. Má healy, má root. Má stun. Ultimátku suprovou. Fakt. Jelikož na ní nemají více mě co zmršit, jako zmršili Capriho a Sylvanuse, což byly takové, který mě bavili a líbili se mi prostě, když je vydali. No, tak... Myslím si, že to bude docela fajn, no. Protože tahle potřebuje spíš buff. Jestli teda nějak nereworknou nebo něco a nepodělají to kompletně. To bych docela nerad, protože takhle mě baví, tak jak je. A jsem rád, fakt. Za prvý přidali jednu z bohyní, kterou jsem chtěl ve Smiteu. Teda já jsem chtěl Gaju, ale vzhledem k tomu, že je to jedlo to samý, tak myslím si, že není moc problém. Juj! Vypadni. Nemyslel jsem to doslova, ale přece nechceš taky skapat. Pěkně Thanatos. Bum! Sakra. Bum. No, nebylo to špatný, čekal jsem, že dá menší damage ta Jingwei. Ona moc damage nedává většinou.
O, to byl dobrý silence. Bum. Škoda. Nezajímá mě, že odcházím bez reliku, já tady jdu defendnout portál. Když se mi to moc nepovedlo. No jo, Loki, ty vole, ještě aby ne. Bum. No to je k ničemu. No nic, no, vrátím se pro ten relik. Koupím sprinta a uvidíme, jak to padne, no. Ale to vyrovnání na body zatím. Dokonce vyhráváme. Jsme jim to víc pokylili, no já to tady taky pokylím ještě trošku. Tak co, kde seš? Kde seš, potvoru neviditelná? Cože, kde byl? Tak jsem si vůbec nevšiml, to sorry. Nemůžu pozorovat celou mapu, no to je trošku nevýhoda. Na druhou stranu většinou, když jsem hrál něco jiného, než Smite, nějakou jinou mobu, tak jsem většinou pozoroval mapu, no a chcípnul jsem tam, kde jsem byl já, takže možná lepší, že můžu sledovat jenom dění okolo sebe. V mém případě je to lepší. Ale dobrý, vedle, Anubisy, vedle, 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 jak ta jedle. Hm. No, moje. Moje taky, no. Kdyby jsem chtěl tak nějak pomoct, ale proti Loki mu to prostě asi moc nejde, jo. Já jsem si říkal, ještě aby jí nesundali, jo. Snad ne. To není jedna z mojich oblíbených věd, Minions have reached your fourth field. A on ten parchant má anti-heal, jo, tyjo. To se mi nelíbí příliš. Který má on, my boba? Ne. Anubis. A vydrží to tak dlouho, že jsem myslel, že to dává i rád tím jeho healem, jako na mě hodil. No, uvidíme, no. Teď už prohráváme. Prozatím. Člověk nikdy neví, jak dlouho to vydrží. Ono si udal rá ultimátkou, nebo jak jako? Pěkně Anubis, no. A lak? Nechci lak. Nelíbí se mi lagy. Taky bych mohl používat ty potiony, když je mám, že jo? Bacha na šaška. Ty vole, to je takovej hajzl. No já nevím, jestli ti zrovna moc pomůžu. No, to ještě není jistý, že někoho nesundá hajzl furt. To říká, ty vole. Já ho fakt nemám rád, ty vole, Lokiho zasranýho. Táhni někam. Neviditelná svině. BOOM! Ne? Škoda. A teď zase umřel někdo jiný, no. Nemůžu být všude prostě, no. To je trošku nevýhoda týhletý hry. Bum. Nic. No, ještě se mi vytlemí šašek skurvenej. Pardon, to mi ujelo. Kde se šašku? Hm, tak to jsem nějak moc nezvládl. Jsem chtěl dát takovýho movement speedu, že by ho nikdo nedohnal, ale očividně to nebylo zrovna moc nápomocný. Ti do hajzlu, hajzle. Taky nedávalo moc smysl. Ti vole. Mám vážně dost. Vzdávat to rozhodně nechci.
Jako ono, kdyby nechodil každý sám tam prostě, tak jako možná by to nebyl asi takový problém. A to šlo trošku vedle. Jako... Nevím, jestli něco vyřešit, to je právě strategie, která proti Lokimu moc nepomáhá, jo? Zůstávat každý sám, vždycky jít někam do džungle, že si myslí, že někoho vyhantěj. No, no, přesně jako tamhle. Jo, takhle prostě nemá tolik drzosti, aby ho zabil prostě přímo mezi náma, radši zdrhne, ale... Jako... No a dostal docela solidní nevíč, jo. Pěkný. Pěkně. Bum. A parkante. Aha, tak tomu asi moc jako nedám rootno, když mi dal silence. Nevadí. Podle mě už se Loki respawnul, takže jako dával bych si pozor, no. Jinak tohle je teďka moje obvyklý skóre za Teru, no 0-0 něco. Prostě neumřu, nedám si kill, protože za Teru je téměř nemožný dát si kill, jedině že by to dalo to damageovací pole zrovna v dobrou chvíli. A nebo že bych dvojkou možná. Jo, prostě náhodně, že fakt zbyde pár HPček. Ano, no, takhle Janu by smrtící, no to jo. Parchan za náma, ty vole. Já jsem si říkal, že se asi, že asi neodešel. A byla možná zbytečná ultimátka. A jak to ono, stane se. Prostě proti Lokimu já udělám cokoliv. Ať si kdo chce, co si říká, pro mě je to prostě Parchant největší pořád. Abych řekl pravdu, tak vůbec netuším vždycky, co Thanatos s tímhletím skinem říká, protože to zní všechno úplně stejně. Help, a tak, něco. Ty šašku do sebe. No, to nebyl zrovna nejlepší nápad, jako... Je fakt, že má lifesteal, ale furt to není dostatečný. Ano. Tak jo, jako někomu jsem dal root, ale... Že by to nějak extra pomohlo, to asi moc ne. Dobrý. Zatím nikdo neumřel. Tu vás si divím. Ach jo, proč to musím vždycky zakřiknout, kurňa? To snad ne. No, asi hodím poty, jo. Stejně ho k ničemu jinému nevyužiju. A furt mě to baví, že jo? Damage nedávám, nebo ne nějak extra velký. Abych si dával... Jo, on je za náma, tak to jo, no. Jsem zase neviděl. Kurňa fix. Silence. Miluju. A bum, na Lokiho. No tak ne na Lokiho, no. Parchant neviditelný. Nepomohlo?
A tady jeden velký plošňák s damagem. A se nemůžu hnout. Oh. Já jsem někoho i trefil. To je docela fajnový pocit občas někoho trefit. Jo, konečně si snad můžu koupit itemy. Tak. Něco trošku na damage, trošku... No, trošku doufám, že Thanatos nechcípne Lokiho. Neměl k tomu daleko. Oh jo, prosím tě, že tu asi mě Anubis zabije, ne třeba. Jako jo, furt je to Anubis, ale nedla až takovej damage, aby to sundalo Teru. Zvlášť když už mám skoro full build, jako z začátku možná, ale teďka určitě ne. Nesundá nikoho, bojí se. Šašek. No i když možná. No nic, nevadí. Mě to bavilo, i tak děkuju za shlídnutí, když tady dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář. A zdar příště.